Pojďte se na ně taky mrknout. To uvidíte Gaunera, tuhle odsoudil Trockýho. Soutěží pan Alfons Drtilek, dobrý večer. Pečat si opět vezmete. Prvá část otázky. Co se stalo s Leninovými představami o hospodářském rozvoji porevolučného Ruska? Ano. Co se stalo s Leninovými představami? Já děkuji, já rozumím. Jeho představy byly vtěleny do hospodářského plánu Goerlo, připraveného komisí pro elektrifikaci Ruska, který byl schválen na 8. sjezdu Sovětu roku 1920 a trojnásobně překročen roku 1935. Porota je spokojná? Ano, naprosto správně, pane Drtilku. Výborně. A druhá část otázky. Kdo to bol Kautský? Kautský, renegát, sociální demokrat, který formuloval známou teorii ultraimperialismu. Z této teorie odvodil pak další svoji teorii, tedy zcestnou teorii, o přerůstání kapitalismu v socialismus. Všechny tyto jeho teorie rozvrtil, jak je všeobecně známo, Lenin ve známém díle Proletářská revoluce a renegát Kautský. Co je to za chlapa? Jestli můžu sloužit, tak desateronásobný milionář. Všechno ve zlatě a tvrdý valutě. Jo, schovala se za renegáty, aby nebylo vidět, co po válce nakrad. Maminko, přines album. Pojďte, doktore. Zainteresovaných velkopodnikatelů. Dále je to tezaurace oběživa, tedy peněz. Pardon, hovorili jste o tezauraci. Ano. Můžete láskou vysvětlit posluchačům, co to ta tezaurace je? To už je druhá část otázky. Samozřejmě, prosím. Jak bych to počkejte? No, představte si člověka, který 20 let schovává v kufru takových, no řekněme, 10 milionů v tvrdý valutě. Tak to jsou devizy bez užitku, že ano? Mrtvé peníze, čili tezaurované. I v období socialistického vlastnictví výrobních prostředků se může tezaurace dělit jako jakási, bych řekl, recidiva myšlení z období kapitalistické společnosti. Například za NEPu. Ostatně to stojí ve všech učebnicích, že ano? No ale u nás. No. Věřil byste, že například řekněme, já mám kufr plný peněz. No, teda páni, ten chlap je třída. No, porota je spokojená, dověděla se víc, než chtěla, no a pokud běží o ten kufr peněz, to má dneska kde kdo, proto jdou kufry tak na odbyt. Ale myslím, že můžeme pokračovat. Vlastička nám tady teď povede kancelář. Tohle to ne. Začíná se 10. kolo súťažného odboru Teória ciest k socializmu. Súťažiaci pán Alfons Drtílek, dúfam, že zakončíte. Kartička, prosím. Dobre, kartička. Máme všetky. Děkuji. Děkujte, Mráčko. Prosím, Vlastička. Je prítomný i odborný poradca, doktor Skládal. Teda 10. otázka. A posledná pečať pre vás. Dnes večer odpoviete iba na dve otázky. Prvá z nie. Ako hodnotil Lenin význam obchodu? Druhá. Ako chápal význam zlata? Upozorňujeme, že máte 30 sekúnd na premyšľanie. Ne, děkuji. Chtěl bych zde jen poukázat na Leninův článek zveřejněný v Pravdě ke 4. výročí října. Vyjadřuje tam přesvědčení, že až zvítězí komunismus ve světovém měřítku, bude možno postavit na ulicích největších měst světa veřejné záchodky ze zlata. Protože to bude nejpoučnější použití zlata pro generace, které nezapomněly, jak právě pro zlato padlo a bylo zmrzačeno v první světové válce několik desítek milionů lidí. Pardon. Současně ale Lenin vykládá, že do té doby je třeba v sovětském Rusku zlato střádat, prodávat je co nejdráže a kupovat za ně zboží co nejlevněji. Prosím, čo pově, porota? Právě včera jsem si znovu pročítal Marxovu řeč z roku 1856 a mohu vám z ní doslova citovat. Za našich dnů se každá věc dá být těhotna svým protikladem. Vidíme, jak stroje nadány udivující mocí zkracovat lidskou práci, jak tyto stroje plodí hlad a vyčerpání. Děkujeme, to stačí, děkujeme. Nové zdroje bohatství stávají se jakýmsi zvláštním prokletím osudu, zdrojem bídy. Triumfy umění, jako by byly vykoupeny za cenu ztráty vlastního charakteru. To nám úplně stačí. Tou jakou si člověk podrobuje přírodu, zdá se být podrobován jinými lidmi. Nebo dokonce je to v sám pořádku. Svou vlastní nízkostí. Je to v naprostém pořádku. Já vám děkuju, pane doktor. Pardon. My vám rovněž blahopřejem, bylo to vynikající a tady je odměna, kterou jste si zasloužili.
Já vám moc děkuji. Vysoko jste překročil stanovené penzum. Blahopřeji. Děkuji vám. Já vám blahoželám. Já vám moc děkuji, pane Prýkazský, za ten váš... Boženka. A tady je náš kouzelný zvoneček. Děkuji. A čestný odznak desateráka. Děkuji vám. Blahopřeji vám. Děkuji vám. Tak a můžete si zazvat. A vaše prvé želání. Tedy moje první přání, aby socialismus nejen v naší vlasti, ale i na celém světě zvítězil. Ano, no a můžete zazvonit druhýkrát a druhé želání. Druhé pře. Určitě se bude chtít poklonit hrobu Karla Marxe. Já bych se poklonil hrobu Karla Marxe. No, já si myslím, že i to vaše druhé želání je splnitelné. Možno, že spojíte vašu zahraniční cestu s cestou do Londýna. Samozřejmě záleží na tom, co si vyberete. V těchto obálkách, v těch čedokovských obálkách, jsou zahraniční zájazdy. Je tam zájazd do Sovětského zvezu až do Vladivostoku, trojtýždňový zájazd na Kubu. Kam prosím? Na Kubu. A na Kubu. A trojtýždňový zájazd do Spojených štátov. No tak můžete si vybrat. Tak a hned zapozřeme. To napínavé. Tři týždně Spojené státy. To je jistě. Spojené státy, to je jistě, děkuji, velmi pěkné, ale stejně bych se byl raději podíval do první země socialismu. Teď to přehnal. I mistr Tesař se utne. Náš drahý příteli, jsme na vás hrdí. To je kamera. Děkuji. Ano. To je od vás. Moc hezky. Pardon, právě volal generální ředitel Čedoku a oznamuje vám, že vaši cestu do Spojených států vám Čedok laskavě vyměnil za cestu do Sovětského svazu. Do Vladivostoku, drahý příteli, kamaráde, až do Vladivostoku. Máte radost, ano? Prosím, kandidáti, věd? Strašně blahopřeji. A tuhle tu papachu vám posílají pionýři z 9. třídy z Holešova. To je z mého rodiště. Pane, až do včerejška jsem ho měl za geniálního soupeře, ale jeho dnešní vystoupení mě přesvědčilo, že tam, kde se ztratí pokora před osudem, hyne i genialita. Ha, dobrý.